A my jsme přijeli do hor, je tady pořád mlha. Kam utíkáte, holky? Ale koukejte na ty výhledy, jo? Čau, z mlžného opadu, tady je mlha na horách. Z mlžného dána ve Zlíně. Ahoj. To je ohnětá na kole. Říkám to dobře? Asi jo. Jseš na kole, jo. A já jsem na cestách. Dobrý, já jsem David a jsem na cestách. Vítáme vás u dnešní speciální výšky. Pro mě speciální, jednak s Honzou už jsem dlouho nikde nebyl. A druhák, koukejte, na čem dneska pojedu. Ne, neznamená to, že bych přesídlil na e-bike, to až po dnešní výšce, ale znamená to jenom to, že mi Honza zařídil půjčení kola, abych nemusel tahat to svý. A Honzo, kam dneska jedem? Dneska máme dvě varianty. Je to všecko po stejné trase, takže buď můžeme vzít pramen Dřevnice nebo Troják. Já si pletu Troják s Tesákem, ale Troják. Já si taky pletu Troják s Tesákem, ale asi spíš Troják. Troják, no. Dáme ten pramen. Tak dáme pramen a s tama vlastně pohřebení se vrátíme na Rusavu a s tama už přes Lukov domů, což znáte. To vlastně Davidovi odběratelé ne, ale moji. Že se... Tady máte někde odkaz. Ano, možná. Na Honzovo, když si vzpomenu na Honzu. Možná tak, já říkám, jako tady máte odkaz a pak já to zapomenu, je to vždycky bez odkazu. Na Honzův kanál. Honzo, kolik máš odběratelů na YouTube kanálu? Já tam mám nějak 226, ale to je nerelevantní údaj, poněvadž to tam naskákali ještě předtím, než jsem začal dávat videa z kol, takže kolik je tam odběratelů, kteří sledují videa z kol, to netuším. Ale jak jsem už říkal klukům, já nedávám videa na YouTube kvůli sledům, ne kvůli sledům, abych si nahnal co nejvíc odběratelů, ale pro vzpomínky a pro kamarády, takže mě jedné si mám 50 nebo 200. Jo, samozřejmě každý nový odběratel potěší, že? To, co si budeme říkat, ale nedělám to kvůli tomu, ale že mě to baví a že potom v důchodu budu nepohyblivý, tak se mě něco dívat. Ale koukejte na ty výhledy, jo? A teď nemyslím, že ty kopečky tady, ale tady vám tam zajedu a vyjíždíme do terénu. Tady bude čas otestovat odpružení slovenských braťů z CTM. On zakopl do vrtule. A Honza mi bude ujíždět. Tak, tady točím větší úseky, protože tady to neznám. A ani vy jste tyhle ty úseky zatím v mém videu neviděli. Můžete se podívat na Honzova videa. Ten je určitě ve svých videích má. Já jsem jeho pravidelný odběratel. Jsem rád, že se s tím dneska můžu zajezdit a ještě radši jsem, že si můžu vyzkoušet ten e-bike. Díl než třeba na 5-10 minut, že mám prostě dneska na celou tu výšku. Jako jeli jsme fakt kopec, nevím jak daleko, 1,2 kilometru do kopce a je to velká pomoc samozřejmě. O tom vůbec se nemusíme bavit, o tom prostě žádná. A koukejte, jaký je tady krásný lesní trail s jedem dolů. Akorát zase jsem zapnul mod připokakánek, protože to tady neznám.
jednak. Druhak jedu na kole, které neznám. Za třetí je to kolo o dost těžší, než jsem zvyklý. Takže proto mod připokakánek. Honza mi ujíždí. Tak, teď jsem říkal Davidovi, že mě Garmin zaznamenal skok na jednom koření, kde jsem fakt skákal. Takže mě to, jo, takže mě to zaznamenalo, že jsem zahlídl tak nějak 2,6 metrů, ale tu délku tu berte s rezervou. Si myslím, že to bylo tak maximálně metr, ale to je jedno. Teď si vždíme červenou lišku, jak se ten trail jmenuje. Tak vyjedeme ve štípě a stama povalíme přes Lešnou na Lukov. Tak, tady vyjíždíme další trail, akorát z opačné strany. Volil jsem to z toho důvodu, že se vyhneme Lešné a vyjedeme přímo na Lukově a jedeme vlastně lesem. Tak bychom jeli po cyklostezkách asfaltových a tak jsme aspoň víc v přírodě. Tenhle trail na zpáteční cestě pojedeme i z hora dolů, takže video bude i ze jeho sjezdu. Pro mě pěkné výhledy, pro Honzu už nezáživný pohled, protože už to moc dobře zná. No, tady má nic. Aha. Já tady má jezdím jako na druhou stranu, jo. Aha, takže to nevidíš takhle před sebou. Tak to tady má jen, jo, je to tak třeba zásné jako... Ale do kopce zhruba 13 km, 12, 13. A fakt to byl krpál. Nevím, jestli bych to náhodou k mešínu netlačil. A jsem si měl asi trošku víc podřadit. Při výstupu na Lukov David žije v domnění, že jede pořád po rovině, tak ho v tom nechám. A si to užije chlapec. Je to dobrý! Teďka za zatáčkou nás čeká první z prudších stoupání. Tak uvidíme, jestli bude mít furt zdání, že jede po rovině. Jinak dneska je krásný letní den, dalo by se říct. Svítí sluníčko, bez větří, ptáci zpívají. A David právě zjistil, že rovina skončila. Stěna. Nemám tady Garmina, ale bude to tak 16%. Studánka Rodolfa Petrly. Nevím, kdo to byl. Badatel, cestovatel, filozof či básník. Určitě by se to dalo vygooglit. A studánka. A já děkuji tady Ohnitovi na kole, že tady dává výklad. Jsme v parádním lese. Hele, můžu vám říct, že teď jsem se zadýchal na tom e-bajku. No, je to tak. Ten kopec je hodně, má kolem 15-16% stoupání, takže místy jsem se jako dost zadýchal, ještě zdaleka nekončí. Jedu už na vlastně ten nejlehčí převod, ale pořád valím 8 a pořád je to v pohodě.
my už jsme s Honzou vystoupali na zříceninu hradu Lukov. Už jsme za ní. Tu vám točit nebudu, protože nebudu dneska dělat její prohlídku. Někdy bych mohl, ale dneska to nebude, protože dneska jdeme k prameni řeky Dřevnice. A co jsem neřekl, že je sobota 7. října a já jsem se ocitl ve Zlíně, tak protože dneska máme 3dní sraz a když už teda jedu do Zlína od nás ze středních Čech, tak to samozřejmě musím proložit i nějakou projížďkou na kole, když je takové krásné počasí. To by bylo hřích přijet jenom na sraz. Jsem rád, že to s Honzou vyšlo, plánovali jsme to asi 2 nebo 3 měsíce dopředu. Pořád jsme nevěděli, jaké bude počasí, ale nakonec je počasí úplně úchvatné, takže jsem strašně rád, že to vyšlo. A krásný lesní trailík. Jo, ten elektromotor fakt dává hodně síly, prostě trochu šlápnete a ono to najednou jede. To je prostě paráda. Fakt neuvěřitelný. Tak, jsme na Písečném. Budeme pokračovat dolů. A tady nevím, jestli bude nějaký sjezd dolů, a radši dávám sedlo dolů. A jo, ono se to dá si trochu pustit. Já tady radši jedu po tom srázu. Malinko. Kam utíkáte, holky? Ono neví, jak se dostat zpátky. Tady je nádherný výhled na úplně skvělý louky. Podívejte se na to. To je prostě nádhera. Všude kopečky. Řekněte wow. Je to jakési vymetější, než to bývalo dřív. To je v pohodě. Tady je to trošku takový krpál dolů. Honza říkal, že to je v pohodě. Tak pojďme to zkusit. Zasekl jsem se hned u první překážky. Tak, zatím dobrý. Jo, tak to byl nejhorší ten jeden úsek. A tady už je to v pohodě. Tady je mokřejíc. Vypadá, že tady asi pršelo.
jsme tu. A my jsme přijeli do hor, je tady pořád mlha. A už jsme tady, přátelé. Mně zase došla baterka v GoPročku, takže jsem zase natočil velké kulové. Pramen Dřevnice, tak 551 metrů ústí do řeky Moravy v Otrokovicích, úmoří Černého moře. A tam, když se podíváte, tak je tam vidět voda. V té skruži kamenné. Krásný. David měl toho kecá zezadu, taky nevím, co furt natáčí. Stejně mám určitě má vybitou i tu druhou baterku z GoPra. Tak teď nás čeká takové kratší stoupání po polní cestě, vysypané kamínkama. Pokud bychom potřebovali nabít, tak si můžeme tady rukou šáhnout na elektrický ohradník, který nás dobije a kopec bude mít vyjetý raz, dva. Tady slečny krávy. Ahoj holky. A David nahodil turbo. Ale je tu krásně. Hostýnské vrchy. Krásný podzimní den. Jsme se s Davidem shodli, že jelikož je 7. října, tak listy na stromech furt drží, dokonce ani ještě nemění nějak výrazně barvu, takže podzim, dalo by se říct, v nedohlednu, ale ono se to může během týdne změnit. Koukejte na to. Sedmého října a podzim ještě pořád nepřišel. Na Honzu už přišel podzim, ale to je podzim života. To není. Tak, chtěli jsme dát u 3 kamenů přestávečku, ale tady přijeli 3 autobusy turistů, tak se nedalo. Jsem říkal Davidovi, jak jsem jel jak tu Dřevnici, tak Troják, tak jsem tu nikoho nepotkal. A teď zástupy lidí. Teď jsme se odklonili od hlavní trasy, tak doufám, že těch lidí už podstatně ubyde. Tak, když se podíváte doleva, respektive já už se tam kamerou dívám, takže přímo proti mně je Hostýn, jak se správně jmenuje? Svatý Hostýn, správně. Já jsem tě jenom zkoušel, jestli si to pamatuješ. Vpravo od něj je výrobník elektřiny, větrná elektrárna. No a podívejte se tady na ty hostýnské vrchy, které se nám tady otevřely, ty výhledy. Fantastický, to bude chtít fotku.
Tady takový sjezdík v odkloněném svahu. Opět, to nemám rád, ty odkloněné svahy, toho se bojím. Mod připokakánek. Opět v akci. Tak. A opět brzdy. Mod připokakánek ve 100% režimu. No, to jsem si asi nevybral dobrou stopu. Možná jsem měl jít po té opačné straně, ale budíš. Dobře, tak přejedu. To jsem si vůbec nevybral dobrou stopu. Vůbec. Dobrý. Přejel jsem. Ježiši. Já jsem nekoukal moc dál dopředu a to byla chyba. A my se z rozcestníku písečného, nebo na písečném, tak nějak, tak se vracíme zpátky už k Lukovu. A mé pocity z e-bajku jsou dobré. Je to fakt úleva. Čeká nás ještě asi 13 km, ale já jsem jak po 15, po 20 km na normálním kole. Takže je to fakt strašně znát, no. Samozřejmě ta únava celého těla zůstává stejná. Jo, ruce a tak dále, to se nemění. Naopak to kolegy těžší, tak je trošku náročnější na ovládání, bych řekl. Aspoň pro mě, je to samozřejmě nezvyk. Moje první nějaká delší jízda na e-bajku. Ale celkově už teď můžu hodnotit a hodnotím pozitivně. Po krátkém přejezdu po asfaltu jsme opět zatočili do lesa, do terénu. Blížíme se Lukovu, ale ještě ten nás nějaký kilometřík čeká. Cesty na písečném se jmenuje asi podle podkladu zdejší cesty. Místama je opravdu dosti písčitá a vlastně i cesta na Lukov, vlastně z té druhé strany, z té zadní, tam je taky dost písku. Takže na písečném se jmenuje podle písku. Tady šišky a klacky mlátí do krytu motoru. Tak tady přejezd po louce, krátký. Teď znovu zahučíme do lesa, sjedeme takový kratší prudší kopeček a který nás vyprdne již na zmíněné louce. Dále slyším nadávat Davida, asi se mu terén moc nelíbí. Tak a tady jsme už na slíbené louce, kde to strčíme dolů.
a sjezdík. Kamenitý místy, lezou z toho volný šutry. Takže bacha na to. Jo, a tady bude ta louka. Až tohleto sjedem. Jo, na tenhle ten úsek si vzpomínám na gravelu. No, byla to docela legrace na tom gravelu. Ale dal jsem to. Ale na celoodpruženým bajku to není žádný problém. A teď rychle dolů, ale tohle kolo nemá úplně super brzdy, takže radši opatrně, protože dole bych mohl skončit tamhle někde pod tou krávou. To bych úplně nerad. Takže opatrně, radši pomaličku. Tak, skvělý, přátelé. Tady se nám otevřely další krásné výhledy, mrkejte na to. To prostě úchvatný, tady ty kopečky. Oni nejsou moc vysoký, ale o to jsou hezčí. Škoda, že ještě nejsou listy obarvený, protože by ten pohled byl ještě o kousek hezčí. Ale i po pravé straně vidíme s Davidem výhledy, vy opět ne. Nádhera. Jsou panorámata. Přátelé, ještě zastavil, aby jsme se tady podívali společně na tyhle ty úchvatné výhledy, protože už bude Lukov, bufet, tam si s Honzou něco dáme k občerstvení a jedeme domů. Tak Honzo říká, že si dáme ještě terénní vložku, tak super. Tak jdeme na to. Jo, pěkné. Dobře, brzdím. Kořínky. Mod 3 pokakánek aktivován. Au. Tak tady už Honza je o dost rychlejší než já. Já tady dost ztrácím.
Tak, poslední dnešní lesní sjezdík. Tak už nás čeká jenom jedno stoupání a sjezd po asfaltce do Zlína. Jedna z posledních terénních vložek. Krásný trailík. Čistě přírodního charakteru. Dneska odpoledne nám začalo hodně foukat. A tohle to mě baví. Pěkně. Wow, už jsem pustil. A zapínám, tady už to začíná být prudší, takže zapínám mod připokakánek, aktivuji brzdy, za Honzou se práší, no. A už jsem v háji, ale nevadí. I tak si to pořád skvěle užívám, tam to vypadá na nějakou zatáčku. Jo. Tady. Opatrně. No, ta zadní brzda tady opravdu moc nebrzdí, no. Musí se hodně až na doraz skoro, aby to trochu brzdilo, ale nevadí. Tak, jsme zpátky na Vodešově, což jistě všichni víte. To značí to, že už se blížíme k domovu a dnešní výlet máme zdárně za sebou. K tomuto místu máme neto 50 km, takže počítám, že to bude nějakých 53, nějak tak, nastoupaných 1270 metrů, což je pěkné, a čas jízdy nějakých 5 hodin při průměru 15,3 km za hodinu. Takže dneska se vše vyvedlo tak, jak mělo, počasí vyšlo, nebyla ani zima, ani vedro, sluníčko svítilo, nepršelo, takže se nedá nic říct, nic jiného, než že super. Když bych měl hodnotit jinak tu dnešní výjížďku, trasa jako byla super, to už jsem vlastně říkal minule. Jediné, co mě trošku štvalo, bylo to množství lidí, které jsme potkávali, ale to se nedá nic dělat, je sobota, víkend, jeden z posledních, možná posledních pěkných dnů, tak lidi to využili a vyrazili do přírody. Takže mě nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit a možná zítra, pokud počasí dá. Ahoj. Rozhledně asi nedojedu, protože jaksi ji tady nemám, takže konec, natočím takhle za jízdy.
protože my už se vracíme zpátky k Honzovi. Já za chvíli jdu na 3dní sraz po sprše a Honza jde stříhat videa. Jak bych to zhodnotil? Hele, za mě super, jo, ten e-bike je prostě věc, která vám strašně pomůže, ale pořád to není o tom, že bych šel a v pondělí si koupil e-bike. Jo, dali jsme krásných, já nevím, 50 km s převýšením nějakých 1100 metrů, to budete mít přesně teďkom někde v tabulce shrnutý, že Honza to má v Garminovi všechno, takže si vezmu od něj informace. Necítím vůbec, že bych jako nějakou velkou únavu, fakt se cítím jako po 20, po 30 kilometrech, navíc skoro po rovince, takhle se cítím, úplná pohodička. Takže asi tak, no. Za mě je bike úplně super vynález, hlavně pro ty, co třeba nemůžou, nebo tak jako úplně super věc. Já si zatím vystačím se svým vlastním nožním pohonem a uvidíme za pár let, třeba změním názor. Tak Honzo, dojeli jsme? Jak jsme na tom dneska? No, dojeli jsme, no. Dojeli jsme. Dojeli jsme po 53,92 km. To je skoro 54 slušný. Nastoupili jsme 1281 metrů. Se nezdá prostě. Čas jízdy byl 3 hodiny 26 minut. Taky slušný. A průměrná rychlost 15,7 km. Slušný. Jo, takže lidi, závěr, pořiďte si e-bike. No, akorát jako ten hrubý čas, asi vyjížděli jsme v 9, takže přes 5 hodin. Jo, to se mnou je normální. Takže lidi, z toho plyne ponaučení, pořiďte si e-bike, pokud chcete jezdit rychle. Čau.